s Markem a než se přesuneme k dalšímu tělesu, jenom informace. Za prvé to, že jsme funkce odpoledního bloku. Za druhé informace, že Soto Boči, jestli jste nějaký účastník, tak by se měl dostavit opět na registraci, prosím. A třetí, chci prosím vás připomenout, že si vypněte své mobilní telefony nebo je někde doležit letadlo. Opravdu tím nerušíte nejen vystupující, ale i nahrávku, o kterou se tady pánové starají. Děkuji. Teď už se přesuneme dále. Opravdu ostré koření nám přinesly Divovlasy. Vznikly jako sedmičlenné lokální uskupení, kterou svou první zkoušku datuje na konec března roku 2016. Zakladatelka Kamila Karmátová se vzala úkol nastudovat hudbu lehčího žánru s několika členy sboru Orfej a zjistili, že výrazný zvuk tělesa není vůbec špatný. V říjnu 2016 podnikli svůj první koncert, po které do toho spadly až po uši a rozletěli se napříč hudebními žánry. Zpívají starou francouzskou a italskou hudbu, americké spirituály, populární písně z Čech i ciziny a také úpravy lidových skladeb z různých zemí se slavností pro Balkán a Skandinávii. Soutěžními úspěchy se zatím mluvit nemohou, jelikož je jednosti písňovali jejich první soutěžní štaci. Já pevně věřím, že se po našem víkendu budete moci mluvit všem svým fanouškům a budu vám držet palce. A jaké skladby si pro dnešní poprvé vybrali? Yellow Submarine od Johna Lennona a Paul McCartneyho, Mita Kajkata Kivonen, Mia Makarov, skladba Ve skříni a David a Goliáš. Příjemný poslední. Poslanka Žluté ponorky ve složení 7 Divohlasů připravena k nástupu. Divohlasy v tónině F-dur řádně nastoupit. Do, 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 do.
Thank you.
Amen.